Tady už je vidět Apollo Theater, že je nejznámější divadlo, nebo je to spíš music hall Harlemu a je to vůbec asi jedno z nejznámějších afroamerických, nebo kořeny, kde má kořeny mnoho afroamerických umělců. Vystupoval tady Michael Jackson, James Brown, Prince, Stevie Wonder, je to opravdu, opravdu celkem pojem. Tady je, bohu ví, co se tam děje, no.